Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je paní doktorka Klára Cingrošová. Je tady u nás ve studiu, takže já ji tady vítám a přeji dobrý večer a díky, že jste se na nás přijeli podívat osobně. Dobrý večer, já moc děkuju za pozvání. My už jsme se tady spolu trochu bavili, tak já myslím, že jsme našli společnou řeč, že si budeme hezky povídat. A dostala jsem instrukce, že si mám představit, takže já vám o sobě něco řeknu. Já jsem z Prahy, žiju v Praze přes 20 let, jinak jsem na Plaveninu, jsem z Františkových Lázní, kde žijou moji rodiče. Jsem vystudovaný doktor medicíny, ale pracuju ve farmabiznisu, kde dělám projektový management u firmy, která se věnuje klinickému zkoušení léčiv, takže jako nejsme firma, která prodává léčiva, která prodává vakcíny, ale děláme klinické hodnocení, klinické zkoušení léčiv. Jinak jsem druhé volební období zastupitelem na Praze 4, původně zvolená za ODS. Před nějakými dvěma roky jsem z ODS odešla a teď jsem členem pražské SPD. Proč jste odešla z ODSky? Ty důvody, jestli to není tajný? Není, já jsem to i vysvětlovala svým spolustraníkům. Já jsem to pojmenovala tak, bylo to před dvěma roky, tak ono teď se ještě zase něco dalšího stalo, ale sdělala jsem jim, že jsem vstupovala do ODS Václava Klause a po dobu mé přítomnosti se z ní stala ODS Václava Havla, což mě úplně jako neimponovalo. A myslím si, že za ty roky, za těch pár, já nevím, pak asi dva roky, to jsou, co jsem odešla, že to ještě nabralo další grády a že to z původní pravicovo-konzervativní ODS Václava Klause má pramálo společného. Je to vidět i podle toho, že se teďka za podvedením Petra Fialy stala ODS klasickou probruselskou stranou. Přesně a tak, nejsou pro český lidi, ale jsou pro Brusel. Že? Přesně tak, vidíme to. Paní doktorko, vy jste zastupitelkou na Praze 4, ale zároveň jste místopředsedkyní celopražské organizace SPD. Je tomu tak. Já to vím, protože jsme se o tom bavili. A zeptám se, vy jste odpovědná za, nebo máte na starosti tu kandidátku do těch krajských voleb, protože Praha má statut krajských voleb. Ne, máme to, já jsem teda čerstvý místopředseda, já nevím, měli jsme před pár, já dva, tři týdny jsme měli pražský sněm, kde se volilo předsednictvo a já jsem pověřená sestavením kandidátek na Velké Praze 4, to znamená Praha 4, 11 a 12. A je to úplně na jiné bázi nebo na jiné platformě než je kraj, to znamená Praha magistrát. To jsou komunálky v jednotlivých těch čtvrtých. My děláme komunálky a vlastně vedení SPD celostátní se podílí na vytvoření kandidátek na magistrát. Tak, zeptám se, a vy do té kandidátky na tom magistrátu máte co mluvit nebo můžete se na tom nějakým způsobem podílet? Mně se jedná o jednu věc. Praha je baštou v podstatě topky ODS, Pirátů. Spolu. A ještě Stana, Piráti. A byl by potřeba udělat teda kandidátku na ten magistrát nějakou šířeji rozkročenou. Tak se ptám, jestli i na této kandidáce se budete nějakým způsobem podílet a jestli má smysl se v podstatě snažit o to té pětikolce udělat nějakou alternativu. Tohle byl určitě úmysl, s kterým jsme šli jak vlastně do toho kraje. Bavili jsme se o tom, ale i na jednotlivých Prahách, aby jsme zabránili tomu, co se stalo při parlamentních volbách, kde strašná spousta hlasů propadla. Milion hlasů celkem. A to bylo strašně moc. A je to teďko vidět, že kdyby
to, co jsme říkali pořád, kdyby tyhle ty hlasy přistály teda u SPD, tak ten poměr hlasů opozice vypadá úplně jinak. A ta síla, byly by ty karty úplně jinak rozdaný. Ano, byly by jinak rozdaný. Tak. Ale zeptám se vás ještě, co říkáte na to, že téměř okamžitě po volbách, když se tady bylo ten covid fašismus, tak pak se ještě dostalo k vaší profesi, ale teďka by mě zajímalo jasně tohle. Tak najednou vystoupilo 18 stran, který společně pořádali demonstrace no proti očkování povinnému a proti tomu šílenství covidovému a deklarovali, že se mohli, že se dokázali spojit. Můžete logicky mi říct váš názor z logiky věci vyplývající, proč tyhle ty strany, které se podílely velkou měrou na tom milionu propadlých hlasů, proč toto neudělali před těma parlamentníma volbama? Já se o něco takového pokouším dát co nejvíc stran dohromady pro tu Prahu 4. A i tam jsem narazila, tím, že jsou to tři Prahy, tak vlastně ty, my budeme kandidovat jako nějaká uskupení. Tak abychom to vysvětlili, to je Praha 4, která obhospodařuje i další městské části? Praha 4 je velká Praha 4, ano, která má i společný, myslím, že stavební úřad, něco pro Prahu 11 a pro Prahu 12, ale i Praha 11, což je Jižňák, Praha 12, víceméně Modřany, tak ty mají vlastní radnice. Takže budou mít vlastní volby, takže my musíme složit tři kandidátky pro tu velkou Prahu 4. Tak, tak, to znamená, že na ty Modřany, na Jižňák a na ta třetí je... Praha 4 to jsou Zábělice, Spořilov, Krčnu, Slep, Hudkovičky. A mně se spíš jedná o to, protože vy jste v Praze, tak vidíte, jak kam to dotáhl pan Satan Hřib. Vidím. Takže je tam potřeba udělat tu kandidátku opravdu natolik silnou, aby se... to aspoň pokusili jste se ovlivnit něco. Jak ta práce pokračuje? Ono se totiž nezná. Máme konec května. Už se to blíží. My už máme nožík na krku, aby jsme představili svoje kandidátky do konce měsíce, ale ty jednání budou probíhat, protože doba je turbulentní. Kandidátky si musí odevzdat do, myslím, 19. července nebo tak nějak, ale vlastně to už je opravdu šibeniční termín, ano, protože je potřeba k tomu nazbírat papíry. Každý vlastně kandidát, aby se divouci nedávali kandidáti na kandidátky, tak každý kandidát musí podepsat vlastnoruční prohlášení a souhlas s kandidaturou, ale ta doba je pořád turbulentní, protože těch stran je hodně, jak jste říkal, a bohužel vidím to, je tam, je to opravdu místo od místa, městská čtvrt od městské čtvrti, je to strašně o lidech, protože to byste se divil, jak i třeba pětistrana o pár lidech, jak může mít přebujelý ego, anebo tak strašný expektace, že to je až směšný, že s tím nejde nic udělat a na tom to končí. To je přesně to, co se dělo před těma parlamentními volbami a já jsem se doufal, když uspořádali ty demonstrace a vytahovali se, tak ne, vytahovali, to byl fakt, tam bylo těch opravdu 18 stran, tak jsem říkal, konečně dostali rozum, proč to neudělali předtím, ale jak vidím z vaší zkušenosti, takže ono to není ani není nic. Není to vůbec jednoduchá záležitost a tím, že opravdu to jsou straničky nebo hnutí, který mají pár lidí. Jo, zase Praha je v tom specifická, protože tam opravdu tomu pořád ještě jako gro voličů jsou podporovatelé Spolu. Ano, Piráti už asi úplně nefrčí, to si nemyslíme, že by ještě jako něco se objevilo, ale těch, co volí Spolu, je hodně a ty vlastně drží při sobě. A takže to, co jako se někde oddrobí nebo co velmi entuziasticky vznikne,
tak hrozně těžko se to lepí dohromady, protože i když je tam jeden společný průsečík, tak i je tam prostě vidět, že líp se třeba jedná se stranama, s hnutíma, který už mají nějaké zkušenosti s komunální politikou, protože chápou, že ta komunální politika je o obci, o lidech, o jednotlivých tématech obce a není to o tom, když mi představitelé jedné strany řekli, my máme jiný pohled na Ukrajinu. Říkám, to je moc hezký, ale co je nám v komunálních volbách do Ukrajiny? My se budeme starat o Prahu 4 a ne o tom, co se kde děje. A tohle pochopit je... Člověk by to neřekl, že to je možný, ale je. No. Ta Praha je v tom specifická, venkov je jiný. A to i větší města v podstatě. Mě o tom povědíte, já jsem byl v zastupitelstvu 20 000 v města 16 let. Takže tam přišli lidi, kteří si udělali nějaké sdružení, dostali se tam a přišli na to zastupitelstvo poprvé a oni vůbec netušili, o čem to je. To se chci zeptat. Když hovoříte s těmi stranami a snažíte se dohromady dát nějakou alternativu, chápou vůbec ti potenciální kandidáti a potenciální zastupitelé, o čem ta práce fakticky je? Mají o tom vůbec nějaký pojem, ponětí? Jak, kde, protože pořád ještě zase se najdou uskupení, která vzniknou okolo někoho, kdo už třeba v tom zastupitelstvu byl. Jo, to se taky děje, ale že by se lidi, to vidím i u nás, když se bavím s lidma, jestli by nechtěli jít do zastupitelstva, tak oni si úplně nedovedou představit, co to obnáší. Je to strašná práce. A ptají se mi lidi, když se s nima třeba o tom bavím, řešíme věci, řeším prostě různě s lidma věci, jejich, co se děje v jejich okolí a ty mě jako zastupitele osloví, tak i to mě překvapuje, jak ty lidi mají strašně malý povědomí o tom, jak to zastupitelstvo funguje. A divil byste se, když se zeptáte lidí, kdo je starosta, tak kolik správných odpovědí nazbírat. Dokonce. To povědomí je, jako řekla bych, čím dál tím menší, nejvíc o tom ví, o té obci, asi seniori. Protože obec jim přece jenom věnuje nějaký prostor. Ty třeba u nás na Praze 4 čtou i radniční časopis hrozně moc, jako fakt si v tom říkají. A zajímají se o akce a mají přehled. Ono se není čemu divit, paní doktorko. Oni totiž, ti seniori, byli vychováváni a ve škole k tomu byli vedeni, aby si rozvíjeli analytický způsob myšlení, analytický mozek. 32 let se tady dělá všechno proto, aby ten analytický část toho mozku zakrněla. A ti mladí a ti lidé, ty si to nedokážou dát dohromady. Takže většinou jsou o politice nejvíc informovaní právě ty seniori, ty starší lidi. Ale chci se ptát ještě jednu věc. Vy jste v tom zastupitelstvu už teďka 4 roky, nebo jste tam byla ještě předtím? Předtím, teď 8. rok. 8. rok, prvnilo. Takže máte zkušenosti taky na rozdávání. A já se vás zeptám, já jsem měl tu zkušenost, že když se projednával nejdůležitější bod programu, to je rozpočet, tak nás tam bylo pár, který jsme byli takzvaní rejpalové, že jsme to prodlužovali. A jinak ty ostatní by to rozhlasovali tak, jak jim to vedení radnice přidá. Ale když se tam jednalo o to, jestli se budou dávat na kanalizační vpusti umělohmotný nebo litinový ty, tak tam bylo do té rozpravy přihlášeno, nás tam bylo 21, tak tam bylo přihlášeno všech 21. Máte stejnou zkušenost? Tak mám. U nás teda jsou věci tím, že my jsme zastupitelstvo, který má 45 lidí a pracujeme v klubech, takže my vlastně před každým zastupitelstvem máme věci projednané. A tím, že já jsem v klubu, který je klub koaliční, tak vlastně
jednáme nebo prosazujeme naše názory, že jo, tak my nejsme ty, který by tam do toho nějak bušili, ale tak jsme byli v opozici a to pak jsou, to je rozdělená práce, ale přesně tak, to jako řeší se věci, který si myslíme, že budou zprovozený ze světa strašně rychle, protože to je úplně normální. A najednou se tam zdeďme odpor opozice a to jako by nějakou infekci od sebe jako nachytali, protože to jsou kolikrát tak strašné věci, že tam sedíte a třeštíte oči, co z nich padá. No. To, mě vždycky fascinovalo, když jsem se ptal těch jednotlivých zastupitelů, říkám, to vůbec nemáš proštudovaný jednotlivý kapitoly, no. tam je to rozpracovaný do kapitol, tam se dá dohledat každá koruna. A to jsme v tom našem městě neměli ten rozpočet až tak vysoký, protože jsme měli asi 800 milionů nebo necelou miliardu, jo. Když to vy tam máte to daleko máte, vyšší. To máte hodně, my už taky teďko nemáme moc. Takhle já už tam 4 roky nejsem, no, jo. Takže jste měli hodně, tak teďko už to jako takhle není. Není. No já to beru podle tady Kladna, který mají těch miliard hodně, že jo, protože to je 80 tisíc města. Tak jdeme zpátky k té původní otázce. Takže vy jste se podíleli na ta vaše práce, na to mě zajímá totiž. Na tom zkoumání těch léků, ne na distribuci, ale na tom, na to... My děláme klinické zkoušení léku, to znamená klinické studie. Tak. A dělali jste taky u Pfizera Moderny? Jasně. My jsme obrovská firma. Jo, to jmenuje se to CRO Clinical Research Organization a je to prostě korporát, je to velikánská firma, která má pobočky po celém světě, máme laboratoře, jo, je to prostě ohromný, to je kolos a záleží na tom, kde se co dělá, ale prostě testujeme úplně všecko. My jsme smluvní partneři nebo pracujeme pro farmafirmy. Jo, takže farmafirma v rámci objektivity, aby to testování, aby se neřeklo, farmafirma si oskouší tohleto léčivo a řekne, to je úplně super, všichni to od nás kupujete za bambiliony peněz, tak ne, tak si najímá co nejvíc takovýhle jako firem, který v rámci objektivity provádějí to zkoušení léku. No mě zaráží právě to, že tady se málem a v některých zemích už to bylo povinné očkování, třeba v Rakousku. Tady do nás chtěli povinně cpát toho Pfizera nebo Moderu nebo co to jiného. A přitom sám Pfizer prohlásil, že ty klinické zkoušky budou až hotové až 2023. To znamená, že byly součástí experimentu. Jistě no. A proto teda my jsme se tady očkovat nenechali. Protože já se nenechám očkovat látkou, o který nic nevíme. Ale jdeme zpátky k té komunální politice. Máte jako vedení z celé Prahy SPD, máte vytipovaného toho lídra, který vždycky se označuje jako, že bude kandidovat na primátora? Ještě nemáte nikoho. Ještě je to v jednání, kam je to všecko turbulentní, tím, že jedná každý s každým, jedině domluvený už jsou spolu. Ty jsou domluvený, ani to není úplně domluvený na jednotlivých městských částech, nejdou všude spolu, jako spolu. Ty tři. No, oni musí jít spolu. No, nic jiného nezbývá v podstatě. Jdou třeba jenom ODS s Topkou a Lidovci jdou s někým jiným. Oni to nemají takhle striktně, ale jo, ODS s Topkou asi jdou logicky všude, že jo, co by Topka se svýma 3%, v té Praze to bude mít lepší, tak to je vašta Topky, ale i tak. Ale tak tam je to celkem daný, ale ty menší uskupení, tam, jak jsem říkala, jak některý mají úplně převratný očekávání, přebojelý ego, tak si myslí, že jim někdo něco nabídne lepšího. A už teďko, jak se chýlí ten čas, který je vymezený na to skládání kandidátek ke konci, tak už zase zjišťujou, že ty pečení holubové nebudou jim lítat v té Praze.
a že budou muset nějakým způsobem se postarat, aby nezůstali úplně plonk. A aby taky to, i aby oni před lidma, že jo, nevypadali jako blázni, protože když zůstane stranička, který nikdo neví, zůstane úplně plonkový. To je tragédie. To je, a je jich strašně moc. Těch stran. No. Máte ponětí, kolik těch straniček se tam bude ucházet v té Praze, v tom komunále? No, já vím, že určitě se objeví. Řádově. 10, 20. To já bych řekla tak třeba 20, 30 určitě. Tam se určitě, jestli zase neproběhne nějaký sjednocení, oni třeba tam jsou, ale zase jsou tam snahy sjednotit se, bylo třeba uskupení Říp, který sjednocovalo pár takových jako stran, ale jak se postaví, jo, jak se postaví, jestli se v rámci toho jednání jako nedohádají, protože to je největší průšvih, že těch uskupení, jak je moc, tak i v tom když se prostě dohadujou, jo, tak je moc slimáčku v málo kapustičky, no. Takže aby se dohodli, to něco stojí, nějaký nervy a nějaký ústupky, a zase, jak to lidi nejsou úplně zkušení, já, tak si myslím, vím, že... Já to říkám tak, že je moc náčelníků a málo indiánů, protože nikdo no. z toho... Ale paní doktorko, zjišťujete při těch jednáních, že čím je ta stranička marginálnější, tak tím to ego je ve větší. Ano, ano. Jak je to možný, co ty lidi, to jsou lidi, kteří nemají trošičku reálného pohledu a soudnosti? Já si fakt myslím, že to je právě, jak i všecko o lidech, tak to, že tohle je o lidech, i když vznikne nějaká pětistrana o pár lidičkách, tak to znamená, že to jsou asi lidi nesnášenliví, kteří se nesnesou s nějakou další, třeba větší stranou. Buď se nepotkají názorově, nebo očekáváním, nebo čertvíčím, ale jako o něčem to svědčí, podle mě. Jo, no že právě to je... tady navíc u těch sněmovních parlamentních voleb, nebo senátních voleb, kým se ještě dostaneme, tak tam těm pěti stranám i tam oni do nich jdou samostatně s vidinou 1,5%. To ani snad a ne. S tím, oni si to no. představují, že by mohli dostat 1,5% penízky. A dostat penízky vys volný blok, který pár dní před volbami pan Volný prohlašoval, že dostanou 20%, no, 21%, no a dostali 1,33 a nedostali ani ten příspěvek. No. Takže u toho komunálu toto nehrozí. U těch krajských voleb, to znamená do magistrátu, tam už ty peníze nějaký jdou. Takže tam čekáte, že tam bude ještě větší řežba, než je? Hmm. Myslím si, že jo. Tím, že právě už je to o penězí, tak i strany, které se pokouší a poměrně úspěšně domlouváme se s nima na komunální úrovni, tak na krajský úrovni zase je přepadne nějaká vidina, že jestli těch peněz, asi. Nebo jako úplně nesmyslná a řeknou, my to zkusíme samostatně. To je, ty vidina peněz, to je veliký no, to je řekl motivace. Bych, motivace. Protože já vím, že třeba Volný blok sliboval jedné straně, že když půjde s nima, takže jim dá určitě dělili medvěda ještě když běhal po lese. Jo? Takže ta strana na tom prodělala, protože nedostala nic. Ale co by mě zajímalo, teďka se mluvím o tom magistrátním, do těch krajských volbách. Proč, prosím vás, ta Praha má ten statut kraje? Krajské volby jsou jindy, a do Prahy se volí při komunálních volbách. Já si myslím, proč, že aby se ušetřilo. já to jinak nedokážu. No rozumíte, jo, tady jsou krajské volby, Praha ne, ale tady jsou potom jednou za 4 roky komunální volby a Praha tam bude mít ještě k tomu... Aby to byl větší zmatek. Já to taky vidím takhle. Myslíte si, vy jste tady prohlásila velmi zajímavou myšlenku, se v komunální politice, takže já tam nejsem,
Myslíte si, že opravdu už Pirátům zazvonila hrana? Já nedokážu soudit, jak je to mimo Prahu, ale jak to tak pozoruju a dívám se různě na reakce na Facebooku a už nečtu a vlastně už ani nečtu, protože už se mi zdá, že se ani o nich nemluví. No, no právě. A Praha zase, že jo, městští liberálové, Bašta takovýchto uskupení. Pan Čižinský. Ta, no, tam jako... Ta si taky myslím, že, ta, že jako Piráti už asi... Asi ne. Už asi ne, no. No, on pan Hřib se domnívá, že bude pokračovat, jo? Jako primátor. To se domnívá asi jenom on, asi jenom on, že jo? Protože to, co tam za čtyři... Víte, já když tam byla primátorkou paní Krnáčová, tak zaprvé jsem nadával, protože ona získala české občanství jenom krátkou dobu předtím, než se stala primátorkou. A protože máme kolegy ze Slovenska z Infovojny, tak tam, když jsme se o tom bavili s Norem Rittlerem, jestli by mohl být primátorem Bratislavy Čech, i když naturalizovaný, tak on nám řekl, že Čech by tam nemohl dělat ani vrátníka na ministerstvu. Jo? A přijde tam úplně zase neznámý člověk, který ani není Pražák, a pan Hřib, a udělal tam strašlivý ty. Takže máte v ponětí o tom, koho ti předpokládaní vítězové, protože já jsem přesvědčený o tom, že toho primátora bude sestavovat spolu. Jo. Taky si tam myslím, no. Taky, že jo. Tam ty předvolební průzkumy, oni jako ta Praha bude hodně, no. Ona Praha je Praha i na základě vůbec těch, že jo, parlamentní voleb, no. To, tam, to, tam to je bez vidět pochyby. Tak... už mají, nebo profláklo se, protože se v Česku všechno vykecá, kdo by mohl být novým primátorem? No jasně. Pan Svoboda? No. Opět. Pro velký úspěch. No. Takže já jsem si myslel, že tam najdou někoho novýho, mladšího. Ne. Já si myslím, že ono se do toho nikomu nechce. Moc nechce. Protože to je taková kláda. A ta Praha je podle mě tak strašným stavu. No. Kor ještě teďko, že jo, tady v Ukrajinci. Barandila. Ukrajinci, to je tragédie. No. Hlavní nádraží, to je opravdu jako výstavní skříň pražského tam magistrátu. Tam se bojí, no, radši vystupují jinde, no, dojíždějí, protože se tam bojí. Bojí, já bojí se. No. Hrdza. Barandák, já jsem sem shodou okolností jela přes Barandák v Prahy 4, A jsou to nervy. Jsou to nervy, protože teď už si člověk, jak dřív, že si člověk naplánoval a dal si třeba 10 minut fóra, ale teďko nevíte dne, ani hodiny, ani minuty, kdy se stane nějaký průšvih, protože lidi jsou nervní. Jsou, je to vidět, že jsou hodně nervní, hrozně se bourá po Praze. Ano. No. A takže tohle je blbý, silniční sítě šílená, když jsou všude ty šílený cyklostezky, no, který nám tuhle, teď je to vidět, silnici jsou zúžení a ještě se zúží opravama, když se z toho můžeme úplně zbláznit a na druhou stranu ty cyklisti ztrácí rozum a vrhají se pod auta horem, pádem, teda to je strašný a další, že jo, v Praze je biznis s těma balusetama, s kuželíkama, který jsou úplně všude. Ano. Nevím, jak se zruší kruháče. Teď postavili pár chytrých hlav, se usneslo, že udělají kruháč na náměstí Republiky, u Prašní brány. Kdo tohle dostane na hrob a bude se toho zbavovat, nebo s tím bude mít nějak nakládat, počeš pánu. To je taky takový nesmysl, tam u Prašní brány dělat kruháč. To je, ale vypadá to, to jak blázinci. No, ono, co se budeme divit, když si to vemte, že už jsou tady místa, že jedete z jednoho kruháku 20 metrů, máte druhý kruhák 20 metrů, třetí kruhák, jo? A tam se ty kolony udělají daleko větší, než kdyby tam byl semafor. Jo? No a pak přijedou lidi, že jo, nepražský, úplně se zblázní z kruháku je to... Je to tunel, no. Tak. Takže myslíte si, že pan Svoboda, protože já věřím, že se tam dostane, že to dá trošičku do pořádku, nebo že se v tom šílenství bude pokračovat?
Jak se k tomu staví spolu teď jako před volbama v těch svých předvolebních prohlášeních? Co tam prosazují? Jako to... spolu má tam docela rozumný lidi, myslím, na té kandidátce bude mít, nebo má na městských částech docela rozumný lidi v Praze. Jo, a myslím si, že právě, a jsou to starostové, jsou to místostarostové, kteří se zaobírají tou dopravou a vidí, co to je ze strašný průšvih. Jo, to vidí úplně jednoznačně, ale nedokážu si představit, jak sjednat nápravu. Já taky ne. Jo, protože Prahu máme bez okruhu. Tak, a to byla moje další otázka. Kdybyste se dostali na magistrát a dostali jste tam nějakou funkci, prosazovali byste konečně okamžitě. Ty okruhy? To je strašná nutnost dokončit okruhy, aspoň teda tu západní část, jo, dokončit to východní. Západovýchodní část, no. to je strašný, tam musíte jít přes celou Prahu a to hodně pomohla Blanka. No, ježišmarja, když ji nezavřou. Když není zkoalovaná. Ale oni ne, oni ji zavírají a větrají. To jo, ale Blanka ještě pořád není zkoalovaná. A vlastně i Jižní Spojka není zkoalovaná, pokud vím. Takže to je taky... To je peklo, to jako kdyby, nevím, něco se stalo a nastoupil tam Magor, tak se můžou zavřít. To by bylo hrozné. Tím, že jako o tomhle tom hodně vím, tím, že já jsem spořilovská a řešíme tam se spořilovákama pořád spořilovskou, která vlastně supluje. Ano. A tam se dějou jako hodně velké věci, tam vlastně centrem, tam je rozdělen Spořilov, starý nový Spořilov je rozdělen na dvě části právě touhletou spořilovskou. Je tam zářez do údolí. Takže, a ty lidi to strašně štve. A já to chápu, já se tam bavím s lidmi, kteří se tím zaobírají a nechávají si, nebo spolupracují, že jo, s věcem a nechávají měřit té exhalace a mají měřáky v oknech a je to, já to chápu tohle, protože oni už jsou strašně jako nervní a začne tam teď, zase to bude, že jo, je teplo a budou tam nějaký štáv a oni už prostě se z toho klepou a sugerujou si, že mají alergie, že mají bušení srdce. Jo, fakt už mají jako takový psychosomatický projevy jenom tím, že jsou naštvaní. Takže i z tohohle toho pohledu samozřejmě, že tohle v tomhle jim pomoct. Ale i ty další části Prahy, kde jim to chybí. Tohle prostě jsme světová metropole a my nemůžeme být Praha, nemůže být průjezd nějak pro kamiony. Je to šílený. A nemáme silnice na to dimenzovaný, to je další věc. Ano. Vemte si, když jdete okolo Mnichova, tak tam je okruh. Tam je okruhu. Tam je okruhu, tam se vůbec do těch velkých měst, když nechcete, nedostanete. Mnichov, Vídeň, to jsou okruhy. Sami. Vídeň projedete pod okruhama a pod zemí v podstatě, takže ani nevidíte, když jdete přes Vídeň. No a ani to nikoho nezatěžuje, že jo? A nikoho to nezatěžuje. Ale teďka pojďme na další otázku. Vy jste tady zmínila, že jsou některé strany, které říkají, že mají jiný pohled na Ukrajinu. Co pak se ten pohled na dění na Ukrajině promítá do komunální politiky? To je to, co jsem jim říkala, ale mají to prostě takhle postavený a když tomu nechtějí rozumět, co s ním? Takhle, mám tomu rozumět tak, paní doktorko, že vy se obrátíte na nějakou stranu, jestli byste spolu kooperovali třeba na tu kandidátku a protože má SPD jiný pohled, než má na to vláda, třeba na ty ukrajinské válečné uprchlíky v uvozovkách, tak kvůli tomu, že nepůjdou do toho, do koalice? Jako pořád ještě, ale je to tak, je to, když se podíváte na zprávy, když si přečtete média, tak SPD má stigma, že jo? Jestli jste včera viděl paní redaktorku Vitovskou. Ne, já nekoukám na televizi. Já vysílám, já nemám čas. Já jsem to zhlídla v repríze a to je tak
to je úplně nepokrytá nenávist. Nenávist, ano, ano. To je ano. Nenávist, to je prostě, to je dikce, že člověk žasne, ale vy řeknete, vy se nedíváte na televizi, ale lidi se dívají. Já vím, já a je to pro čas, ně, je to pro ně zdroj informací, a berou to, bohužel, prostě lidi neumí číst mezi řádkama. Já když se dívám na televizi, tak si to musím přetočit o minimálně 180 stupňů. No jistě. A mám někde nějakou informaci, že by to tak jako mohlo být. Ale jsou lidi, kteří to takhle berou a teď se to bude stupňovat. A proto to opravdu, dělají. Proto to dělají. A to stigma je veliký. A je to tak, vidíte to i v parlamentu? Takhle, v parlamentu, víte, díky tomu, díky panu Rychetskému, díky tomu, že se ty malé strany neuměly dát dohromady, díky tomu, jak dopadly volby, tak všichni, já to tvrdím už tady neopakovaně, všichni voliči těch nevolitelných stran pomohli dosadit k moci vládu, kterou samozřejmě tady máme. To je nediskutovatelný fakt. Ano. Ale zeptám se vás, co pak těm lidem, kteří řeknou, no ale vy máte to, se jich nezeptáte, a co to má společný? Zeptám. A co oni na to? No tak řeknou, no tak ještě o tom budeme diskutovat nebo poradíme se, já se poradím s kolegy a to víte, že je prostě konec. A je jich, jo, jestli oni opravdu se bojí, že chytnou od nás nějaký to stigma, nebo nemyslím si úplně, že by si mysleli, že jsou schopní dát něco dohromady, pak to skončí tak, to, co vidíme hodně na těch kandidátkách, že oni ani nesestaví. Jo, na velkých obcích, kde je potřeba hodně kandidátů, tak oni potom jdou a mají tam třeba 8. No to je v podstatě zbytečný, protože tam se ztrácí, jak není plná kandidátka, tak se ztrácí ty body. Jo, takže ono to takhle může skončit a proto říkám, jako děje se, že oni pak jako přiskotačej, jo, nebo že se domluví s někým jiným a pak zjistí, že ten někdo jiný je plně k ničemu, že jo, že neví, která by je, nedokáže to zorganizovat. Ono taky jako sestavit kandidátku a zorganizovat to legislativně, správně, to není vůbec jednoduchý. A lidi to, kteří to nikdy nedělali, tak si myslím, že jsou tam věci, které oni můžou opomenout, že jo, a pak to skončí. Jak se, jestli pak když jednáte s těmi ostatními stranami, jestli pak se také domlouváte na tom, co byste společně měli napravit v té Praze. Jestli pak se taky hovoří o tom, pro mě to je do nebe volající, že ti ukrajinští uprchlíci v těch luxusních autech, tak že si zastaví kdekoliv je napadne a jsou beztrestní. Taky o tom hovoříte, nebo na zastupitelstvu se o tom hovoří? Nebo? Zatím se o tom nehovoří, ale jistě to bude téma pro volby. Ano, proto o tom mluvím. Protože to lidi strašně štve a je to vidět, oni opravdu zastaví, děchtí, začnou telefonovat, stoupnou si na chodník, parkujou zadarmo v zónách, parkujou na zákazu zastavení, na přechodech. No ježišmarja, na invalidech. Na invalidech úplně v klidu. Jo, tak jasně, že to je téma, ale je to tím, jak právě média a jak se lidi, začínají si, myslím, lidi zase trochu bát, nebo začínají se dost bát. Hodně bát. A začínají se bát, protože jim hrozí tresty, že jim vyhrožujou, už se stalo, že lidi byli přizváni, že jo, k tomu, aby podali vysvětlení. Máme tady vlastně ministerstvo teplého bonzu, nebo co to tak se to jmenuje. A takže lidi se bojejí. A i jsem třeba viděla, že jo, když se nechovali nějaká ukrajinská cupané, úplně pěkně křičeli a třeba i strkali do lidí v tramvaji, jo, nebo děti nepustí, nebo mladí nepustí staršího člověka sednout, tak lidi se bojí,
Říkám, pojďte, tak já jim řeknu. Já jim řeknu buď rusky nebo anglicky, jak vypadnou, ať vás pustí. Ne, to nedělejte, to nedělejte. Ta my se bojíme. Víte, tady by, aspoň já to tak vidím, právě protože jsem pořád zvaný, dneska mi byli kontrolovat zase policajti. Tak tady je pochybení městské policie, pochybení magistrátu, protože já jsem si přečetl, to je otázka. Co na to říkáte, paní doktorko? Že vedení pražské policie městské řeklo, že nemají páky na Ukrajince, kteří parkují na modrých zónách neoprávněně a vůbec se jim zachce. Mně se stalo osobně, že jsem ještě byla živá máma, už je dlouho mrtvá, ale byla ještě živá, a zastavil jsem na Žižkově v boční ulici. Úplně v boční ulici pod Vítkovem, ta ulice tam končila. Tak jsem zastavil v takovým široký zatáčce takhle a stály tam vedle mě dvě pražské auta, já jsem se vespal mezi ně. A protože jsem měl celočeský kraj tehdy, tak mě to auto odtáhli. Jo. Ty dvě auta tam zůstaly, že jsem špatně parkoval, že jsem parkoval na hraně křižovatky. Ježiš, jo. No jo. Ale ty dvě auta, co tam stály, nechali. To je jedno. Prosím vás, proč se neapeluje jako zastupitelstva na městskou policii a státní policii, že přeci tady máme zákony a ty zákony by měly platit pro každého, i pro ty Ukrajince. Proč jim tedy nenaložit ty auta, neodtáhnout jim je a nevyžadovat na ně ty peníze, které za to vyžadují od českých občanů? Oni nemusí mít vlastně ani technickou. Nemusí, když se havarijní pojištění, takže když oni a jezdí teda moc pěkně, to jsou opravdu pancéřovaný fára, takže když někoho ťuknou, tak má ten člověk velkou smůlu. Asi by to, já si myslím, že obec jako obec, městská část, tohle neřeší, jako řeší si své spíš jako městskou policii a pořádek, tohle by mělo asi vzniknout na asi státní úrovni, ne, nebo na minimálně taky. Na kraji na Praze. No. Paní doktorko, městští strážníci odtahují auta. To jo, ale na základě něčeho, nějakýho, jako nějaký pravomoci. A, tak, oni mají a ta pravomoc by se jim měla dát. To by se jim měla dát. A měli by se vy jako zastupitelé na tu pražskou velení pražské městské policie asi tlačit, proč nedodržují zákon. Jo, ale kde není žalobce, není soudce. A to tady jeden žalobce by byli zastupitelé. To jo. A nebylo by to, nestálo by to dát do volebního programu, že by se s tímhletím SPD mělo začít zabývat a pokud budou zvoleni, že na to zatím půjdou a že budou tlačit, aby platili zákony pro všechny. To samozřejmě je i součástí že jo, programu SPD. Český člověk na prvním místě samozřejmě. No samozřejmě. To je logický, jsme se český stát a Češi tady platí daně, nebo nemusí to být Češi, český občan. Jo, to když jako, má občanství, já nevím, někdo jiný, tak platí daně tady u nás, ale oni neplatí nic. A neplatí nic. A říkám, teď se asi vyčkává, jak dlouho tady budou, ale myslím si, že nastane na podzem takový masakr, že zjistíme, kolik jich tady zůstalo, že tohle se bude muset řešit. Ale teď se nikomu do toho nechce, kor v Praze, protože Praha je pořád ještě, řekněme, míru milovná a lidi se bojí a šeptají si po tajnu, že jsou nespokojení, ale je tam ještě pořád tolik vítačů, že... No, já nejsem proti tomu, ať si je vítá, kdo chce. No, já bych ale je nevítal, jo. Ale do paroma práce, jak říkají Slováci, jestliže tady máme zákon, jestli platí na českého občana, před zákonem jsou si všichni rovni. Tak by měl platit na každého. Samozřejmě. Ať je to Němec, Francouz, Marťana nebo Ukrajinec. Já jsem projížděl přes celou Prahu, je to teda opravdu, já když musím taky projíždět přes celou Prahu, tak je to opravdu martýrium, tak jsem furt stál, tak jsem sledoval. Já jsem vám viděl spoustu ukrajinských aut a neviděl jsem tam jediný obyčejný auto. No. To byly všechno ty dražší auta. SUVčka většinou. Jo, jo. Nejlacinější, co jsem tam viděl, tak to byl Volkswagen SUV Touareg. A oni jezdí...
Čili oni si rozváží dodávkama něco po, ano, a nevím co, teda, ale to jsou všecko Maďouři. Ano. To jsou všecko Maďouři. Tady jsme byli nakoupit, postavili si to na invalidy. Mladý kluk, jak to, že není, když tam mají zákaz opouštět Ukrajinu, mladý kluk, Maďáka, ukrajinská značka s mladou holkou, šli tam udělat ohromný nákup, jestli to platili, nevím, protože jsem byl venku, ale postaví si to na invalidy, suverénně. Jo, je to otřesný. Já se vůbec nedivím SPD, že ono tady tvrdí, že nejsou ani proamerický, ani proruský, jsou pročeský. Pročeský, samozřejmě. Každý by tak měl být. A proto se ptám, jestli budete po volbách, jestli uspějete, já doufám, že uspějete, tak jestli budete toto tvrdě protlačovat. No samozřejmě, protože tohle je jako strašně důležitý bod a to je, myslím, čím se SPD liší od progresivistických a pro bruselských eurohujerských uskupení, ale není to, prostě my se snažíme, i to, jak se bavíme o tom spojování, my se snažíme udělat průnik nějakých národoveckých stran. To není jenom SPD, kteří jsou vlastně ty, co jsou naproti spolu, naproti Pirátům, ten opačný konec, tak. A to jsou lidi, kteří přemýšlí stejně. A jsou tam někteří skvělí lidi. Ježišmarja, jsou to národovci. Jako paní doktorka Peková, ta kandidovala za marginální švýcarskou demokracii, ale mohla by uspět, kdyby třeba i v komunálu. Jasně. Jinak je to naše častý host a sleduju, velice skvělá. Ano. Jo? Ano, ráda to poslouchám. Nebo paní doktorka Vaxmunská, patoložka, která první přišla s tím, co to všechno dělá, ta kapka živý krve, tak s těmi, tyhle ty lidi by se měli spojovat přeci. Určitě. A jestli se ty jejich vedoucí teda mají takový, jako že chtějí jít sami, tak to dopadne stejně tak, jak to dopadlo. Uvidíme, říkám, já jsem ještě pořád optimistická, protože se to začíná nějakým způsobem trošku, aspoň co já sleduju, skládat. Není čas. Právě už jsem říkám, jo, když zase někdo, a ještě bychom to chtěli takhle, kam ne, tak máte už na to den. Den, dva, dokonce týdne a už konec, protože já už to nechci. Protože vy jste říkala, že nějak 25. července musí být hotový kandidát. Myslím, že 19, už to 19, musí být podaný a to fakt jako není jednoduchá procedura. No, musí být zkontrolovaný a podává se to přes, že podává se to elektronicky, přes datovou schránku. Všecko je tam, jako není to úplně jednoduchá procedura pro toho, kdo to nikdy nedělal. Pak je potřeba udělat opravy. Takže vždycky se někdy něco najde. No při takovémhle kvantu lidí určitě. No. Budete při sestavování kandidátek, a teďka nemluvím o to, jestli budou společné kandidátky nebo samostatné kandidátky, zkrátka kandidátky jako takové, budete u těch kandidátů, aspoň u těch horních, zkoumat jejich v podstatě kurikulum vitae, aby se tam nedostali lidé, tak jako se to stává občas, kteří by tam neměli být se svým morálním profilem? My se snažíme na ty první místa, třeba do první desítky dát lidi, kteří jsou neprověřený, ale kteří jsou nám známí. Že tam jako není no name. Ale co je problém, protože bavili jsme se o tom, že samozřejmě teďko narůstají zase útoky na nás a jakmile vyjedeme s kandidátkama, tak narostou útoky. To musíte mít na poslední chvíli, ano. Takže my musíme být strašně připravení a jak se těžko skládají kandidátky, jak je jako i hrozně málo lidí se tam chce nechat napsat. A je moc kandidátů zároveň to třeba. Je. A my musíme mít ty lidi, to každému říkám, koho žádám, ty budeš na kandidáce, prosím, přiveď ještě někoho, ale prověřenýho člověka, protože může se stát, že nám někdo unikne, jo, nebo že někdo přivede někoho a může to být provokace, já se toho bojím. Ano, to jsem měl na mysli. Já se toho bojím, no.
Takže jako mít dostatečný množství lidí, ale opravdu prověřený. Tenhle člověk zná ho někdo, může dát někdo za ní ruku do ohně. Tímhle způsobem si je prověřit, tam, protože jinak to je Protože ono se to stalo, podívejme se, jak to dopadlo s panem Volným, který ten tam, pak jsme se dověděli, že byl od samého začátku ve spojení s tím miliardářem, který ho zatkli někde ve Venezuele. Dodneska neproběhnul soud, to jenom vypadlo. Tak, aby se to neopakovalo. No jasně, no. To je jako obrovský nebezpečí a musíme si na to dávat strašný pozor, protože to by byla voda na jejich mlýn. Přesně tak. No víte, vůbec vám to nezávidím, tu práci. A navíc ještě, když máte poměrně asi dost náročnou práci jako zaměstnání, tak krvou dolů, protože já jsem to zažíval taky tohleto a to jsme ještě nemuseli, říkám, 4 roky tam nejsem, já jsem v roce 2018 skončil a v těch volbách na 5. volební období už jsem neuspěl, protože v tom Brandejse Boleslavi nebydlím. Jasně, jo. Tak přišli noví bojovníci. Jo, dokud jsem tam bydlel, že jo, tak to bylo něco jiného, ještě navíc jsem tam měl noviny. Takže vím o tom, co to je sehnat lidi na kandidátku a sehnat slušný lidi na kandidátku. Tak. A zeptám se ještě takhle, my jsme vždycky scháněli lidi, o kterých jsme věděli, že by mohli něčím oslovit ty voliče. To znamená, buď svým povoláním, vždycky se učitelé, lékaři vždycky ty táhli, protože každý znal. A nebo to byli lidi, kteří třeba novináři, proto jsem tam se vždycky dostal, protože mě taky lidi znali. Jo. Máte takový lidi? Máme. Tak to je dobře. To je dobře. Jsem o tom přesvědčená, jako myslím si, že asi zaujmeme. V minulých volbách pražských, magistrátních, byl volebním lídrem SPD pan inženýr Hynek Beran. Neuspěl. A já ho mám jako častýho hosta, protože to je energetický odborník, jeden největších u nás. Ptám se, zdali jste ho oslovili i teď? Já si nejsem jistá, jak ty jednání probíhaly, kam tohle jde trošku mimo mě. Já se budu vyjadřovat jako místopředseda k té finální kandidáce, ale jednání probíhají na vyšší úrovni. Jakoby, protože ta Praha je důležitá a tak probíhají víceméně na celostátní úrovni. Na pražský úrovni my jedeme obce. Na ten komunál. O pražské organizaci jsme tady hovořili velmi často před parlamentníma volbama. Vy jste tam přišla do SPD zhruba před 2 lety. Tak nějak. To znamená, že to bylo 1,5 roku před těmi volbami. Tak nějak. Takže jste v té pražské organizaci, celostátní pražské organizaci, musela zažívat ty turbulence, které tam byly. No, prakticky moc ne, protože už jsem já zaplula do doby covidové, předcovidové. Vlastně já jsem tam byla celou dobu. Já jsem se účastnila na začátku, když začínal covid, pár akcí, ale pak už to všechno zakázali a já jsem prakticky ani ty lidi neznala, co tam byli, protože my jsme se nemohli stýkat. Já se ptám proto, že teď jste místopředsedkyní, předsedou pražské organizace je kandidát, je volební lídr do parlamentu za Prahu, pan Josef Nerušil. SPD tam získalo strašně málo procent, vůbec by se tam nedostalo nebýt preferenčních hlasů pro Jirku Kobzu. A to ještě jednou děkuju našim posluchačům, že nás poslechli a do Prahy jeli volit. Bylo jich 4 000. A jak teď je v té, a byly tam problémy díky tomu, ty vyvrcholili, když se rozpustila, po volbách se rozpustila ta organizace. Jak to teď vypadá v pražské organizaci, a to už víte, protože jste místo předsedkyně,
Jaká tam je atmosféra, kdo tam všechno v předsednictvu pražské organizace je? Vlastně tam po covidu klepu, abych neklepala do mikrofonu, snad. My jsme se dali hodně dohromady, taková aktivní parta lidí, když jsme dělali volby, když jsme dělali parlamentky, dělali jsme kampaň, tak to jsme se scházeli a vlastně jeli jsme stánky každý den. Jo, takže tam jsme se dali hodně dohromady a takže na téhletý platformě vlastně vznikla ta skupina lidí, která je tam teďko akční a měli jsme před nedávnem jsme měli pražský sněm, kde se volilo to předsednictvo, takže máme jednoho předsedu a 6 místopředsedů. Takže kromě vás ještě 5 dalších místopředsedů. Ježišmarja, znám někoho. To je nás víc než členů. Celkově, no. To jsme tam všichni. A proč tolik místopředsedů, prosím? Protože to takhle se navolilo shodou okolností, protože jako z pléna se demokraticky navrhovali lidi a takhle se to dovolilo. A protože těch lidí bylo hodně. A mysleli jsme si, že takhle bude to přece něco funkční, protože tím, že jsou to lidi, kteří pracují, tak ne vždy každý se může účastnit. Ale pokud já teda vím, tak místo předseda má ty strany, jsou většinou dva, tak ty mají rozdělené funkce, když se to podívám na to, jak to fungovalo za mě a jak to. Takže někdo měl na starosti třeba, já nevím, hospodářství, někdo měl na starosti třeba, já nevím, PR, mm-hmm. někdo měl na starosti veřejnou zeleně, já nevím. Ale jak jste si rozdělili kompetence 6 místopředsedů? Docela dobře, protože říkám tím, že my se potřebujeme teďko v rámci voleb scházet často, tak je vždycky jeden člověk a ten má někoho k ruce nebo je backup. Je to, jo, že vlastně jsou tři skupiny, na tři skupiny je předseda a jsou tři skupiny po dvou a ty se vzájemně backupujou, doplňujou, jsou tam lidi zkušenější, nezkušenější, tak aby jsme prostě využili to množství těch lidí na práci, aby to k něčemu bylo. Aby to, ne, samozřejmě, jo. Protože to je jenom o práci, co si budeme povídat. Paní doktorko, máme 20. hodinu, jo. To znamená čas na přestávku. Vážení přátelé, paní doktorka Klára Cingrošová je ochotná, a tak jsme byli domluveni, odpovídat na vaše otázky, na všechny otázky, které položíte. A můžete psát SMS-kami už teď dotazy, já se jenom podívám, jestli tady nějaké jsou, tak je tady jedna zatím. Tak já vím, že to není celostátně známá osobnost, ale tak Praha je velice důležitá, proto jsem paní doktorku pozval. A peštet na 9 budete moct volat i přímo do vysílání na telefon 731 720 756. No a my se budeme na vás těšit. Teď už si dáme tu čtvrthodinku přestávky. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám paní doktorku Kláru Cingrošovou. Dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer. A než se dostanu k vašim otázkám, vážení přátelé posluchači, tak já tady mám jednu otázku ještě na paní doktorku. Vy jste v zastupitelstvu Prahy 4. Ano. A podle zákona 368 o obcích v každém tom městské části, stejně jako v obci, musí být ze zákona dva výbory, teda kontrolní a finanční. A potom jsou tam komise, odborné komise, ano, při radě té štoti. Jste v nějakém tom výboru nebo v nějaké komisi? No, ve výboru nejsem. Byla jsem předsedkyně komise pro kulturu a náboženské spolky a potom, co se profláklo, že jsem členem SPD, tak vás odvolali. No, byla jsem v podstatě dotlačena k odstoupení, aby se nerozpadla koalice, tak na mě byl vyvíjen nátlak, já jsem teda potom ustoupila, protože jsem si říkala, moudřejší ustoupí, nebudu se tady handrkovat, ale byla to docela taškařice
A protože taky zase to bylo v době, kdy byl covid a ty komise se nějak vůbec nescházely, ale bylo tam jedné kolegyni, prostě nemohla přenést přes srdce, že mám zrovna tu kulturu a náboženské spolky, já z SPD, víte co, taková svoloč. Takže to se, jako se jim nelíbilo, takže pak jsem teda byla víceméně donucena, aby se nerozpadla koalice, protože tam jako dělali hrozný obstrukce, to byla paní kolegyně Stopky, no, jistě, která potom nakonec stejně odstoupila, i když já jsem odstoupila, tak ona odstoupila ze zastupitelstva, nepochopila jsem to ani její kolegu. Ze zastupitelstva? No jo. Nepochopila jsem to ani její kolegové, to nepochopili, nač tady ta taškařice, ale takže už jako nejsem v žádné komisi, ale a můžu být řadovým členem, tam jim šlo jenom o to, abych nebyla předsednictvo, a tím, že ta kolegyně odstoupila, tak si myslím, že už... Takže nejste ani členkou komise žádné. Nejsem, jsem jenom v redakční radě radničního časopisu Tučňák. Tučňák? Mm-hmm. Proč zrovna Tučňák? To vzniklo před x lety, já si myslím, že nějak v radní sponzorovali v zoologické zahradě Tučňáka a takhle to nějak vzniklo. To a já vím, když jsme byli první období, tak nás bylo v zastupitelstvu docela dost žen, tak jsme se začali tak nějak družit a sázeli jsme i v parku Strom a vlastně adoptovali jsme v zoologické zahradě Tučňáka, tak jsme na něj taky, jako, že jsme dodrželi starým zvykům a tak jsme taky byli. Tak ono, co si budem povídat, já jsem dělal, když jsem byl v zastupitelstvu, tak jsem tam dělal taky jako novinář, tak jsem tam dělal v tom časopise. A vedl jsem ještě městský časopis jednoho městise, protože tam nikdo to neuměl, takže mě oslovili, tak se jsem tam ještě dělal a vím, co to je za práci. A protože tam ty zastupitelé by tam chtěli se prezentovat všichni, a já jsem říkal, jestli tak to by to muselo být knížka, ne časopis. Jo? To je, takže to je. Si umím představit, jaký to je. Těžký to uřídit. Protože my to držíme nějak jako docela v lati, ale byly časy, kdy se zastupitelé čárkovali, kolikrát byli na fotce a kolik z jaký strany je fotek, protože samozřejmě, že jsou v tom časopise fotky z akcí, tak i to, kdyby jsme to nedrželi pevnou rukou, tak jsou schopní si to tam čárkovat a poprat. No, já to znám, ano. On tam byl třikrát, já jsem tam byl jenom jednou. Jo. No. Tak. Tady píše první dotaz. Je to spíš ani není dotaz jako konstatování, ale rozvedeme to. Takže... Jenom co jsem tady. Když Bůh zařizoval svět, kráčel a nesl obrovský pytel s idioty. Pytel se protrhl, idioti se vysypali. Bůh si říká, sbírat to nebudu. Budeme tomu městu říkat Praha. Píše Pavel z Jičína. Nepřipadá vám to, paní doktorko, že opravdu ta Praha je tak specifická, že je tam těch idiotů, opravdu idiotů, bez strašně moc. Je. Čím to je? Proč, jak si vysvětlujete vy, jako Pražák, že tam je tolik lidí, že tam nadšením vyvěšovali ukrajinské vlajky, na tramvaje to tam dali. Jo, pořád je na magistrále jedna vedle, nebo na jižní spojce jedna vedle druhý. No, já si myslím, že to je právě dáno. Je to ze dvou stran složením obyvatelstva, protože tam lidi se stěhují za prací, jsou to ambiciozní náplavy a co si budeme říkat, jsou to korporátčíci. Korporátčíci mají vymyto a i já taky pracuji v korporátu a vím, co to je. Ale jak jsou vymyta. No a pokoušej se o to, jo, a jako spousta lidí je, to jako někdy to je úplně šílený. Co ten celosvětový korporát, že máme naše weby a ty školení a takovýhle, to je docela rachot. Ale jsou lidi, kteří, ano, tak ta Praha je město dobrý pro obživu,
takže tam lidi se kvůli obživě stýzají a jsou poplatní, protože poplatný režim, takhle se to vyvinulo, že jo, když byli primátoři, já nevím, když tam byl primátor Bém, když, tak to se stavělo, to bylo jako hrozně dobrá situace a postavila se Blanka, zaplať pánbu za ní. No, ale pak i to tím bruselismem, tím, že ty lidi jezdí na Erasmus a tam jsou připravováni na takovouhle roli. Ano. A kde je koncentrace lidí v nějakých jako vedoucích funkcích nebo rozhodovacích, to je Praha, no. No, v podstatě, když jsem koukal na ty volby sněmovní, parlamentní, tak specifická byla Praha, ale i velká města byla úplně jinak volila, než ti lidé z venkova, kteří ještě nestratili zdravý selský rozum. Přesně tak. Třeba střední Češi, že jsou taky jako hodně specifická oblast, to je příbuzný Praze. Brno, co si budeme říkat, žít Brno, to je taky radost. Ano, to je taky radost, přesně tak. Ostrava je lepší. Tam je to v pořádku. Tam je to v pořádku. Tam jsou horníci. Ale tam i Olomouc není tak špatná, ale Brno a Praha, to je opravdu, jak pán Bůh zakopnul. No a je to taky třeba jako směřováním, že jsou to města s vysokýma školama, což je taky jako napováženou, protože to neříká nic moc dobrýho, bych řekla. No, viděli jsme to na jednoznačném zvolení za děkana Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické Miroslava Ševčíka. Co se strhlo za to. Jinak, vážení přátelé, Miroslav Ševčík, dneska jsem se s ním domluvil, bude tady u nás vystupovat, no. Ale protože teďka připravuje, a je to velká práce, velmi významný sportovní počin, memoriál odložila, on je hlavním organizátorem a má povinnosti ve škole, takže jsme se domluvili, mám dojem, na 13. června, kdy tady u nás vystoupí a budeme mluvit nejenom o školství, ale i o té situaci, jaká tam panuje. A i o sportu samozřejmě. Uvidíme, co se do té doby přihodí, protože ta doba je rychlá. Ono může být i po válce, co si budeme povídat. Protože co říkáte, paní doktorko, tomu, že unikly materiály z Českých drah, která tady od 23. května najela na výjimečný a válečný stav s tím, co tady lítala dneska v noci, my jsme nespali, protože tady nad náma se točejí ty těžké letadla, lítala to co v noci. No. Maďarsko vyhlásilo výjimečný stav, takže uvidíme, co tomu říkáte. Nechystá se něco ošklivého? Není to, jako nevypadá to podle mě moc dobře, ale jako snad to nebude úplně velký průser, protože si myslím, že tam se to chýlí ke konci na té Ukrajině, že to jako mílovými kroky právě směřuje. Proto já se toho bojím, právě proto, aby oni něco nechtěli rozpoutat. Nechtěli rozpoutat. To je klidně možný, že tam otač si myslím, že proč. Zítra tady bude, vážení posluchači, Jan Skalický, bezpečnostní expert a o tom nebezpečí si budeme povídat samozřejmě. Tak jdeme tedy dál na otázky. A znovu říkám, můžete i telefonovat. Tak, jenom co tady. Dobrý večer. Je to tak, ten problém s nepostihnutelnými řidiči se netýká jen Prahy, nýbrž i třeba severu Moravy. Ale je třeba na ně nekompromisně tlačit. V některých případech to i zabírá. Mně se přestala líbit ta nová charta 22. Protože pan Reichl zřejmě patrně s novým politickým projektem si nedávno dost nevybíravě otřel ústa v diskuzi s panem Hájkem a Semínem o opravdového pracanta a vlastence v české politice pana Okamuru. Tak takto začínat dobré není. Místo nabídky spolupráce hned útok. Jak to může pokračovat? SPD je nutno podpořit. Je to asi jediná naděje. A panu Okamurovi je třeba poděkovat za kvalitní práci pro naši zemi. Je také ale pravda, že práci některých SPDáků není třeba také v obcích moc vidět. Kde jsou? A v čem vlastně spočívá jejich opravdová činnost?
Jak s tím naložíte? To je otázka na vás, paní doktorko. Mm-hmm. Aby nebylo pozdě, se nabízí myšlenka i otázky. Držte se, píše Marianka ze Severní Moravy a omlouvá se za delší SMSku. To je krása, no. Tak děkujeme určitě za podporu. To je zajímavá otázka. Dal jste si s tím hodně práce. A no, co s tím uděláme? No tak uděláme s tím to, že se budeme snažit dostat se právě do těch zastupitelstev, protože já jsem přesvědčena o tom, že strana nemůže žít úspěšně bez komunálu. Ano, já jsem o tom taky přesvědčena. Musí to jít úplně od začátku a ze spoda. A to nám jako hodně chybí. Jsou v krajských zastupitelstvech, jsou nějaký zastupitelé zvolení za SPD, v městských zastupitelstvech minimálně. A tam ta pozice je nelehká. A pořád ještě tady probíhá ostrakizace, koaliční potenciál není úplně ideální, takže i když se dostanou jednotliví zastupitelé, tak skoalovat s někým jít do koalice je těžký právě, jako v menších městech to asi problém není, Praha je strašně těžká, takže jde o to, aby se tam dostalo víc lidí, aby mohli mít vlastní klub, když konkrétně mluvím o Praze a pak, což je ne úplně nemyslitelná věc, protože na klub je potřeba dvou lidí. Jenom. Takže myslím si, že když se vynasnažíme a když nám teda voliči samozřejmě pomůžou, protože bez voličů to nejde, samozřejmě. Tak by to nemusela být úplně beznadějná situace. No. Tak tohle děláme a hodně se tomu věnujeme a budeme i jako tak já tady kampaně. Dodám jenom ještě k té první části otázky. Já jsem slyšel ten záznam z toho vystoupení pana Reichla. A pan Reichl tady byl u mě dvakrát nebo třikrát o rádiu, moc jsem mu fandil. A už tady nebude. Protože za prvé přesně to, co píše Marianka z Severní Moravy, namísto, aby hledal spojence, vlastenecké strany, jediné vlastenecké strany, která to už má od Úsvitu v podstatě až teď před druhé volební období, tak v tom pokračuje a pere se za lidi jako lev, tak on se do ní opírá. To je jedna to je věc. A druhá věc, víte, neříká se mi to dobře, ale v rámci objektivity to říct musím. Oni se prezentovali jako právníci, že budou pomáhat lidem, že pracují a tohleto a že jim budou pomáhat těm, kteří jsou nespravedlivě stíhaný a dokonce říkali, že zadarmo. A když jsem se dostal do problému s policií já, tak jsem se na pana Reicha samozřejmě obrátil a pan Reich řekl, to není problém, a když jsem mu řekl, tedy už potom konkrétní ty věci, tak už mi nezvedl telefon. Ajajaj. Neodpověděl na SMSky, zkrátka mrtvý brouk. To znamená, že já jsem přestal věřit vlastenectví a opravdu pravověrnosti té charty 22. A navíc on si založil novou politickou stranu Pro. A založil to teďka jenom proto, aby se dostal do povědomí lidí, a to je spekulace moje, prosím vás, a uspěli ve volbách za 3,5 roku. Tak, komunál asi tam nehrozí. No. Takže komunál tam asi nehrozí. Tak máme tady telefon, takže já vemu telefon, jenom si vezmeme sluchátka, aby jsme vás slyšeli. Tak, slyšte si rádio, dobrý večer. Dobrý večer, už jsem ho vypnul. Srdečně zdravím, pane Kapale, tady Pavel Zíčina. Teď, že je zmínka o tom doktoru Reichlovi, víte, já jsem taky prošel, kouknul jsem na parlamentní listy a když si srovnám teda jeho řeči a řeči třeba paní Konečný a já nevím, ještě ono toho je víc, tak mám takový dojem, že tady vzniká zase nějaká nová platforma pro rozdrbání hlasu, aby se to zase roztrhalo a aby zase to ochudilo hlasy pro SPD. Nic jiného mě z toho nevychází. Já nevím, možná na to máte jiný názor,
názor. Nemám, ale, já ale... nemám. Je to klidně tak, no. Je to tak. Vždycky jako, to tak pravdu. Bylo. Já vám řeknu ještě jednu věc. Podívejte se, už jsem to vysvětlil, ale v krátkosti. Tady máme elektorát voličský spolu a ty jsou kamení, ty jsou neovlivnitelní. Ano. Máme tady elektorát voličů stanařů a pirátů, to je totéž. Takže se teď obrátili všichni ti, co teďka ty nové strany a ty původní, který tam pohnojili ty volby, tak se obraceli na jediný volný elektorát a to je SPD, KSČM, voliči a ČSSD. A protože ČSSD a KSČM jdou v podstatě do nicoty, takže nejsilnější voličský elektorát byl u SPD a proto se všichni tito vůdcové těchto pěti stránek, protože to pro nikdy neuspěje, soustředují na ten elektorát voličů SPD. Protože ano, oni moc dobře vědí, že ti voliči SPD jsou velmi, velmi flexibilní, že nejsou kamení, že nejsou a že jsou ovlivnitelní. Mnozí z nich. Podívejte se, bylo naprosto zřejmé, že Volný blok nemá sebemenší šanci. A přesto se našlo 74 tisíce lidí, původních voličů SPD, kteří ho volili. Ano, kdyby ano. Z těch 74 tisíc lidí dalo hlas SPD, tak si představte, že by se ta pětikolka do vlády nedostala. No, to by bylo. Protože by s tím přepočtu měli, samozřejmě by museli do koalice s ANO, to se nedalo nic dělat, ten má to má nejvíc poslanců, ale měli by 102 poslanci, ANO a SPD. Ano, ano. A tito lidé, ti malověrní voliči SPD, kteří takhle utečou, tak škodí nejenom SPD, ale škodí republice a všem. Takže máte naprostou pravdu, paní doktorko? Já naprosto souhlasím. Je to škoda tohle, že takhle lidi jako komplexně nepřemýšlí, protože přesně jako to je velká škoda a mohlo to vypadat Česko úplně jinak. Jinak, ano, přesně tak. No, nejhorší je, že spousta lidí na to zase skočí a já se zase musím obrátit na pana Kollera a jeho výrok, že tenhle národ je úplně blbej. Já se omlouvám za ten výraz, ale mně to tak prostě vychází. No. Jinak... Budu poslouchat rádio. Moc vás zdravím a děkuju za krásný pořad. Díky moc. Naschledanou. Mějte se naschledanou. Hezky. Naschledanou. Tak já vím další SMS-ku, nebo vrátím se ještě k tomu, co říkal pán tady. Ano, ono to tak přesně je, že všechny tyhle strany, kteří už se účastnili parlamentních voleb, se nepoučili. Za prvé se nepoučili a za druhé útočili jen a jen na voliče SPD. Ale zeptám se vás, paní doktorko. Já jsem tady měl jednoho ze slušných komunistů, aspoň já si ho velmi vážím, protože je čestný, schopný a myslím si, že z těch přehršle těch prezidentských kandidátů je nejkvalitnější, Josef Skála. Mm-hmm. On chce Praze postavit hráz z té pětikolce. Chápu. Ptám se vás, jestli by vám SPD, a vy jste teďka tady za SPD v pražských komunálních volbách, jestli by vám nebylo proti srsti, kdyby jste se domluvili a dali jste na svou kandidátku kvalitní lidi z KSČM. Já pokud budu mluvit za sebe, protože já nemám žádnou, říkám je nás jako větší množství, ale pokud jde o mě, tak já jako v komunálu soudím člověka jako člověka, a žádný ostrakizace, žádný stigma, to prostě na takovýhle věci já nehraju, je to všecko o dohodě a komunální, vlastně i krajská, i pražská politika je komunální, krajská je o tom, co se bude dělat v tom daném místě a pokud je to člověk, který má zdravý rozum, což má,
tak jako určitě jsme otevřeli jednání. Problém. Já si myslím, že by to nebyl problém. To jako za mě určitě ne. A proč ne? Protože musíme se spojit a o čem jsme teďko se bavili. Mě potřeba nějak prostě rozumní lidi dát dohromady, myslet rozumem, zdravý rozum. Protože pokud by se totiž, to se tady neobjevuje vůbec, ale já to musím říct, pokud by totiž ta pětikolka ovládla i obce, tak to už s tímhletím státem půjde totální do kopru. Hmm. Protože si lidi neuvědomují, oni říkají komunální volby, komu co, ale těch obcí je přes 6,5 tisíce. A když se spočítají rozpočty všech těch obcí, tak je to taková ohromná suma peněz, která by mohla, když by se pomoci, když by se dobře hospodařilo, anebo taky zrušit a zničit rozpočet státu a celý i stát. Proto je komunál tak důležitý. Je. Že jo? Je. A je to, jako komunál není moc o stranách, nebo je v Praze, ale v jiných městech je to o lokálních uskupeních, o lidech, který se dají dohromady, který spolu spolupracují, pravá, levá, padni komu padni, když se ty lidi domluví, můžou být z jakýkoliv strán, si myslím, pokud když jde o kvalitní lidi, kteří mají nějakou znalost a chtějí pracovat pro blaho obce, což je asi nejdůležitější. To je nejdůležitější, musí chtít pracovat. Ano. Tak, dobrý den. Další SMS-ka. To mě bude zajímat vaše reakce, paní doktorko. Netrápí mě Ukrajinci ze západní Ukrajiny, co tu jezdí v luxusních autech, ale trápí mě Středočeši, co mi parkují před barákem na sídlišti a pak jdou na MHD. Já, Pražák, pak přijedu z práce a nemám kde parkovat, protože mi 10 metrů od bytu parkuje Středočech a já musím dát parkování v nějaký a 3 tečky. Pak jedu k příbuzným v Praze a zase nemám kde parkovat, protože všude mají modré zóny a na bílých se nedá parkovat dlouho. Je to magořina, píše Jiří. Tak to je další problém tohleto. To je problém Prahy už dlouhodobý, protože modré zóny už se začaly dělat, už je to strašně, všude, strašně dlouho. Všude. Ale no, jako ten systém jako není určitě dokonalý, protože ty zóny mají být buď všude nebo nikde, aby to bylo spravedlivý. Jo, a ještě, a všichni mají na to nebo je na to podobný názor, navrhovala to ODSka, rozpracovala to ODSka, jak jsme říkali, jak mají města jako Vídeň, Mnichov, okruhy, tak mají i okruhy, co se týče parkování. Jo, je ten systém je daleko, musela by být prostě celopražská zóna, aby to mělo nějakou spravedlivost, bylo by to v kruzích, nebylo by to až takhle jako po zónách. A další věc je, co všichni nadávají na Středočechy, ale co mají dělat? Protože samozřejmě, že jsou výborný parkoviště Park and Ride, takový ty, co jsou u metra, ale je jich strašně málo. Tak ano, to je úplně prostě super záležitost a vždycky, když se najde kousíček, kde by se to parkoviště udělalo, Praha je tím nějakým způsobem jako obklíčená, ale je toho strašně málo, protože zase to je, z toho je málo peněz a radši by tam developer postavil, že jo, barák, obytný barák, než ano, aby tam za 10 korun, jo, není to úplně výdělečný, no, většinou to je i součástí, že jo, jízdenky MHD, takže to... Víte, koncem minulého režimu se postavilo v Praze ve Strašnicích blízko Starostrašnické ulice, jo, jo. Veliký parkoviště, záchytné parkoviště, asi na 3000 aut. Protože jsem jezdil za maminkou, která bydlela na Žižkově na Koněvce, kde se parkovat nedalo a tam v těch bočních ulicích v té Bořivojce to bylo věčně plný. Mm. A oni zakázali parkovat i za minulého režimu na té Koněvce, na té hlavní. Takže já jsem zajel do Strašnic, sedl jsem si hned, tam byla ta stanice tramvaje. A jel jsem v podstatě na Vohradu a pak jsem to doběhl, protože bydlela pod Vítkovem u bývalého kina Tábor, to už tam 40 let není. A teďka, když jsem jel nedávno okolo, tak na tom parkovišti záchytném, paní doktorko, kde bylo 3000 aut, já si to pamatuju, teda kapacita, tak teď tam stojí
obchodní ty úřednický baráky. Tam, jsou tam nějaké firemní velké baráky cizích firem. Kdyby, zeptám se, usilovali byste, pokud byste uspěli v volbách o tom, aby se něco podobného dělalo, že by se dělali, jak jste to říkala, ty na okrajích města, ty parkoviště. Park and ride, no. Ano, a to, protože to není v té Praze. Park and ride jsou skvělý, pak jsou třeba parkovací domy, jo, nejsou od věci. Teďko je to ale zajímavá věc, třeba vyrostl parkovací dům na Černáku a zdá se mi, že tam jako moc aut nejezdí. Víte, kolik tam stojí? Ne, strašný prachy, jo. Strašný prachy. Hmm. To je asi soukromé, že jo, počin. Ano. Tohle, jo, to je strašně těžký, protože i lidi si právě stěžují třeba na sídlištích, že nemají kde parkovat. A taky jsme to v rámci komunálu navrhovali různě na sídlištích, ale jak lidi cítí, že by to stálo něco. Nechtějí. Nehledě na to, že sídliště, kde se dělali, tak se dělali ještě v minulým režimu. No ježišmarja, to a bylo a tam v podstatě, když měl jedna rodina měla jedno auto, a dneska jsou rodiny, které mají 4 auta. No. Jo, 4členná rodiny mají 4 auta, to znamená, že to parkové místo není. Ale jinak, prosím vás, ono se to děje tak, že to už by se stalo, když já jsem nebyl v zastupitelstvu, že kdybych v tom zastupitelstvu byl tyhle 4 roky, tak bych proti tomu strašně řval. Brandej se postavil na městském pozemku za městské peníze parkovací dům asi pro 400 aut a všude se dal zákaz zastavení. Takže okolo náměstí, kde jsou nejvíc úřady, tak tam nezastavíte. Takže se tam parkuje a riskujete pokutu. Ale a přitom ten parkovací dům je prázdnotou, protože když tam by člověk dal ráno auto, tak zaprvé musí jít přes půl kilometru, 3/4 kilometru musí jít na autobus, kdyby chtěl tam dát z vesnice. A za druhý na ten den to stojí asi 200. 250 korun dokonce. A když si tam někdo dá roční parkovné, tak to je okolo 20 000. Tak se strašně divil, když jsem tam četl ty materiály, proč ten parkovací dům, že je prázdnej. No, protože je drahej. To je jasný, no. Tady v tom, v těch Strašnicích, to parkoviště bylo zadarmo. Já jsem tam zastavil a šel jsem k mámě tramvají, pak jsem to došel a zadarmo to bylo. To je úžasná motivace. To si pamatuju, že hrozně pořád se to propaguje a to byl jeden z posledních teďko předvolebních počinů Hřiba, že to zase ještě park and ride zvýšil a ještě chce zvýšit MHD. Že jo? To jsou takové jako logické věci, které... Ale park and ride je skvělá věc, no. Je, a líby to využívali. Určitě. Protože tam se nezaparkuje. A je to i jistě. Pražská doprava šílená. Teď si vemte jenom, ale jak to vypadá. Tady lidi jezdí hodně, včetně mě a nás, že když máme nějaké jednání v Praze, tak jedeme na Zličín. Jasně. Tam to necháme, tam je to asi 4 hodiny zadarmo. Hmm. No pak se teda musí něco zaplatit. A jedeme metrem, protože to metro je rychlý. Ale pokud se nebudou dělat, je to váš úkol v zastupitelstvu potom o tohleto prosazovat, protože jinak, co je to? V Praze je nejvíce úřadů, všechno možný. Středočeský kraj je sídlí v Praze, nelogicky, jo? A přitom tam, když člověk musí na Středočeský kraj jet, tak tam nikde nemáte možnost zastavit. Ale lidi tam jezdí za prací a taky už to není, že vlastně úřady nebo podniky, kde ty lidi pracují, že jim garantujou parkovací místa. Ne, to už se neděje. Hmm. Jo, takže to je jenom na nich. No. Takže tady pan Jiří má pravdu, že já se mu nedivím, Je to k zbláznění, ta situace? Je to k zbláznění tohleto, no, ale ono to je zbláznění, jak se stane těch Středočechů, kteří tam musí jezdit, ale tady Jiří, my tady máme studio ve vesnici, kde je polovina obyvatel Náplavy, kteří si tady postavili baráky, polovina, a jezdí pracovat do Prahy a mají mnozí pražské značky, ale mnozí mají už středočeské značky, a v Praze si drží byty. A takže ještě. Zase jsou
Takže ti jezdí, napadání Pražáky. Takže jsou napadání Pražáky, Pražáci, kteří jenom se odstěhovali na venkov. A je to nějak, jako když si přece člověk koupí auto, já nevím, v Brně, tak bude mít brněnskou značku, ano, že jo? Takže to, ale to, můžete si ji vyměnit. No, jasně. Ale je to peripetie a je to, já to chápu, že tady Středoček, Pražák je, jako těžko se to rozlišuje. No. Přesně tak, přesně tak. Tak podíváme se na dalším. Hezký večer do studia. Trochu odbočím od komunální politiky a rád bych se vás obou zeptal jednak na to, co znamená v Maďarsku vyhlášení válečné připravenosti, a za druhé, jestli víte, že zítra v 11 hodin oznámil Andor Šándor nějakou závaznou tiskovku. Mm-hmm. Děkuji moc, věrný volič SPD Petr z Rousínova. Tak dáma má přednost, host má přednost, paní doktorko. No, o tom vím, že zítra má být ta tiskovka a jako probíhalo to samozřejmě sociální médii a někdo se domnívá, že to bude vyhlášení kandidatury na prezidenta. Nebude, bude to, má to být nějaké bezpečnostní opatření nebo doporučení. Takže to jsme všichni napěť, vůbec netuším, co by to mělo být, na to nebude žádná hrůza. Já se obávám, že to bude ekvivalent Maďarska, že bude vyhlášen válečný stav. Myslíte, že obávám, to má i s tou železnicí, že to má s těma letadlama. Já se toho bojím. Samozřejmě to víme. Tohleto, ale my máme výjimečný stav, že jo? Tak... My nemáme výjimečný stav. Máme nouzový stav. No. Ale tady, když se udělá ten oficiálně výjimečný stav, tak my si neumíme představit, co to všechno znamená, paní doktorko. A to je jako ten, myslíte, jako ten maďarský válečný, ano, jo? Ano. Tam v podstatě oni mají právo vám sebrat na ulici auto a odvízt ho někam. Mají právo vám ve válečném stavu ubytovat do bytu třeba, já nevím, nějaký dobrovolník, lidi, vojáky, kohokoliv. To si nedovedeme představit a já se obávám, jestli tomuhle tomu nesměřujeme, protože se obávám, a to nejenom kvůli pánovi, co se ptal, ale to je i otázka na vás. Jestli se taky neobáváte toho, že ten válečný konflikt na té Ukrajině, že by mohl pomalu začít eskalovat do něčeho horšího, když Američani prohlásili, že tam posílají dalších 7 000 poradců, už jsou tam 2 prapory Poláků, to jsou všechno NATO jednotky, tak nemáte strach, já toho mám hrozný strach. Já když vidím, co i v tom Polsku, jak Polsko pohyb, že jo, Poláků na Ukrajinu, a to už je problém, protože to je, jako je to NATO, a člověk těmhletím bláznům, bohužel jsou to blázni, kteří světem vládnou, do hlavy nevidí. A jsou to třeba, já nevím, už přemýšlím tak, že jsou to třeba starý dětci, že jo, kterým je to úplně jedno, co se stane, a budou si tam honit svoje ego. A už i takhle přemýšlím, že asi, že jim to může být úplně jedno, nebo že pár vyvolených, jsou různý katastrofický filmy, které se staly potom pravdou, že oni tady budou chtít, já nevím, něco provést a bude míst v nějakých ukrytech jenom pro pár vyvolených. To jsou spekulace a je to nadsázka, jo, ale kolik konspiračních teorií se stalo pravdou, takže uvidíme, co... Rozdíl mezi konspirační teorií a pravdou je půl roku. No, to už možná... Možná už ani ne, to nejde. Týden, no. Takže, co znamená v Maďarsku vyhlášení válečné připravenosti? No to teď jsme o tom mluvili. Obávám, co bude vyhlášeno zítra. Já jsem to taky čet, že to říkal ten Andor Šándor. Takže Petře z Rousínova, zaprvé díky, že jste věrný volič SPD a nemalověrný. A za druhé, no, co s tím můžeme dělat? Uvidíme, co se na nás přiřítí. Držet si prsty, držet si palce. Držet si klobouky. A držet si klobouky, abychom nejeli z kopce. Je to tak. Už jedeme z kopce. Dobrý večer, pane Kapale. Prosím vás, jak dopadl pokus Pražské plynárenské vypovědět fixní smlouvy na plyn pomocí paragrafu 1765 nového občanského zákonu? Děkuji za odpověď, Tomáš Vysočiny. Jestli to nevíte, paní doktorko, tak já to nevím. Já myslím, že zatím ještě nějak.
že ještě zatím nějak, že na to byly nějaké žaloby, pokud se pamatuju, a jako právně to nějak úplně nešlo, takže to si myslím, že to byl jenom pokus, ale... Já taky nevím, že by to nějak dopadlo na to. Snahy tam jsou. Snahy tam jsou, protože dneska, to jsme všichni četli, že ČES, ano, ano. Jak razantně to zdraží, razantně, takže... No můžu vám říct, že nám dneska přišlo vyúčtování vody a že zdražila i voda razantně, jo? Jo. Veolie nám zdražila i razantně vodu. Připlatili jsme mnohem víc. Takže, jak to říkal v ten vtipu za minulýho režimu, když Husák říká svým poradcům a svým těm, hele, musíme zdražit, už to nevydržíme. Tak co byste navrhovali vy? No, oni říkají všechno tohle, to co říkám. No a pak přišel Bilák a říká, já bych to vzal podle ABC. No ty myslíš jako od A, ne, B, říká Husák. A Bilák, ne, já bych vzal rovnou písmeno F. A proč zrovna F? No přece všetko. Takže k tomu jsme dospěli dneska. To, to asi jo, no. Jdeme dál. Už jsme u F. Tak další SMSka. Dobrý večer, tady Eva z Moravy. Původem jsem z Prostějova, ale bydlím v Praze a stále jezdím mezi těmito dvěmi městy a tudíž mohu srovnávat, jak se v obou městech žije. V Praze mi vadí dvě věci. Přestože byly vybudované cyklostezky, tak lidé stále jezdí i velmi vysokou rychlostí po chodnících, jak na kole, tak na elektrických koloběžkách. Chápu. Asi mají strach jezdit po silnicích. Pak ale bylo zbytečné budovat ty cesty pro cyklisty. Druhá věc je výstavba v Praze, kde každé volné místo je hned zastaveno, budovy jsou stavěné tak blízko sebe, že si vidí lidé do oken a v létě je Praha jak rozhavená betonová džungle. V Prostějově nám město sází všude podél cest stromy. Finance na to bere město z prodeje tříděného odpadu v Praze. Tříděného odpadu, tečka. V Praze Piráti slíbili vysadit mnoho stromů. Jak doplnil ten slib? S přáním pěkného dne, Eva. Tak to je, co říkáte tomu ježdění po těch chodnících. Já jsem to zažil taky. Je to mor a lidi jsou, to je o bezohlednosti. Já pořád zastávám ten názor, že kolo není v Praze určitě dopravní prostředek, že to je sportovní náčiní. A jsou cyklostezky určitě jako v místech, kde je příroda a že jo, věc podél Vltavy jsou krásné cyklostezky, kde si člověk může dojet až na Zbrasla. Ano, a nejezdí tam auta. Nejezdí tam auta, chodí tam chodci, což teda taky cyklisti nejsou vždycky úplně ohleduplní, ale to jsou i, co jezdí na bruslích. Takže je to o ohleduplnosti a nemělo by to prostě takhle být, jako jezdit po chodníku je nesmysl, kam a dopravovat se po Praze na kole. Chápu, že jsou, já nevím, někde ve Švédsku, že jsou zelený města, kde lidi jezdí jenom na kolech, ale nejezdí tam auta. A jednak je to nebezpečí a každý, kdo jede autem, tak se vydává tomu nebezpečí, že mu nějaký cyklista, že ho skučí pod kola a bude problém. Takže já si myslím, že to je o zdravém rozumu a že to je o ohleduplnosti. A co říkáte na to, že pan Hřib vysliboval, že vysází strašně moc stromů? To já je, jsem si nevšiml, že by se tam sázeli nějaké jako stromy. Já teď se potýkám, jsem to zase popisovala, fotila. My máme za domem koryto botyče a je teď velmi moderní v Praze, to je já na bráchu, brácha na mě, že se dělají takzvané revitalizace. Všecko se revitalizuje. Aha. To přijede partička hochů, vykácejí, co se dá, staletý stromy, u nás vykáceli staletý stromy, za protestů, ohromných protestů všech, co bydlíme okolo, se to kácení zarazilo, protože chtěli vymlátit prostě les a udělat tam park Olgy Havlové, to znamená další dobráci by tam byli nějaký, že jo, nabrali by za to dotace a zbyly by tam nějaký takovýhle záležitosti. Takže tohle se prostě děje a děje se to ve všech městech. Říkala jsem, že mám rodiče ve Františkových Lázních a ty říkala, že taky pozorujou, kolik je tam pokácených stromů. Jo, a pak další kámoši přijedou a nasadí tam, nejsou trendy jehličnany, musí to být listnáče, malý stromečky, který, když je nikdo nezalivá, tak
za chvíli zdechnou. A je tam holina, úplně změní mikroklima a park zaroste, nebo park zaroste kopřivama. Takže to se teďko děje v Praze a tak, že nám z toho oči přecházejí. Tak mám tady poslední dotaz, protože nám se krátí čas. Aha, to uteklo. Takže to je dobrý večer. Mohla by mi paní doktorka říci, jakým způsobem by se dalo v Praze prosadit, aby se zrušily ty nesmyslné zákazy, zastavení u různých obchodů a pronájmů obchodů, protože když si chci někam v Praze jít něco nakoupit, tak se nikam nedostanu. Všude ty jejich zóny a nikde tam není udělané veřejné parkoviště ani za peníze. Ptá se paní Jarmila. Je to tak a Praha nebo vůbec jako v Česku je přehršel dopravních značek. To se mi líbí, když někdo třeba dává obrázky, já nevím, starý Prahy, jak vypadala, tak vypadá stejně, objekty vypadají stejně, centrum, ale je tam jedna značka vedle druhé. To je jenom tohle. Takže prostě, jak by se tomu dalo zabránit, no tak musel by tam se na to podívat někdo, kdo myslí hlavou a má normální rozum a přehodnotit to, protože jako lidi tomu nerozumí, to jsou příkazy, zákazy, tisíce značek a to je strašná záležitost a takhle to vůbec být nemá. Vážení přátelé, máme před 9. hodinou, já se s vámi loučím, děkuji paní doktorce Cingrošové, před volbama ještě se vás tady jednou dovolím pozvat. Dobrou ráda, děkuji. Děkuji, že jste přijela až k nám, protože je to vždycky lepší tady z očí do očí, než po Skypeu. No a co mi zbývá, abych vám popřál ve vaší práci hodně úspěchů a teďka myslím především tu práci na těch kandidátkách. Moc krát děkuji. Abyste měla šťastnou ruku a dostala jste tam dobré lidi. No a společně si můžeme přát, jako my, jako mediální partner SPD, protože my nejsme členové SPD, tak aby i v Praze SPD v těch komunálních a posléze krajských volbách uspěl. Moc krát děkujeme, budeme se snažit. Takže uvidím, jak to dopadne. Vážení přátelé, to bylo ode mne a od paní doktorky Cingrošové dneska všechno. Jenom připomínám, že zítra od 19. hodiny tady bude bezpečnostní expert Jan Skalický. No a my budeme už vědět, co důležitého nám chtěl pan Andor Šándor zítra říct, tak se to budeme probírat. Takže ode mě to je také všechno a já se s vámi loučím a přeju hezkou, dobrou noc. No a na závěr si pustíme, když paní doktorka mluvila, že tam chtěli udělat Olgu Havlovou, ten park, no tak si tam pustíme Jarka Nohavicu a jeho pane prezidente. Tak jo. Dobrou noc. Hezký večer.